Monika Vojtěchová, dneska boxing Praha a Petra Šimáčková, dneska boxing České Budějovice. Obě přichází. Rozhodčí dali na toto mistrovství České republiky 2013 zkoušky, taky dvou komisařů, jeden ke skolesu, to je člověk, který nám předává ceny. Ještě to zde pomáhal. Skladali Tony Červy. Ve finále se zde prohrál, ale protože to je mistrovství České republiky, tak mistrovství ve váze 97 kg se stává Lucie Sedláčková. A mezinárodní mistryně České republiky je Soňa Valachová. Voláme do ringu a můžeme sáčit rychlo na ringu. Martina Šponácová, Michal Vystrečková, do ringu. Do ringu. A ode zdržujeme se na takovou dneska. Na druhé straně už můžeme vstoupit do ringu. Máme tam pana rozhodčího Tomáše Millera. Rozhodčí z Prahy. Rozhodčí Vajba. Tady to jsou čtyři medalisty tohoto mistrovství České republiky. Mezinárodní mistryně Soňa Valachová, mistryně České republiky Lucie Sedláčková, třetí místa Monika Vojtěchová a Petra Šimáčková. No a teď pokračujeme v našem programu dál.